Jde to? Jde to. A chceš? Dobrý den, já vlastně tento sváteční den vítám. Svítí nám slunce, hvězdy svítí. Vážení a milí. Ty vážení a milí, jo? Milí. Vážení a milí. Vítám vás tady odzadu. Nejlepšího obzoru kopu. Dětský koutek. Vítám vás tady tento slavnostní den, kdy se bude Kubík stají. A Markétka. Já, který vždycky jsem myslel, že se starou nikdy nedá. No víš to, ale jednou to přece přijde. Ale přišlo to tady s peněženkou v ruce. Nevím proč. To na to všechno platí. To bude asi taky chyba, jako, nevím proč, ale Starok si vzal ženu, která ho vždycky bude podporovat. Bude vědět, do čeho strčí ty peníze, co on prodělá, ale to už je vedlejší věc, co tady řešit nebudeme. Tak teď mě urazili. Takže, Teď mě urazili. Tadyk, musím říct. Ty za ten obřad, super. Disko si nechte. To je za ten obřad, jo? To budeme začít, jo? To je vedlejší. A to má taky škočet. Takže děkuji. Ale to není špatně. Děkuji. Takže, dejte mi ruku ženichu a nevestu. A kterou? Ten Kamila. Bude to asi stejně nepoutat. Takže, tady. Štěstí. Takže, tady. Je to svatební prsten, který jsme neměli, tak jsme použili hodinky. Ale když se to dají. Třeba vkus se nesmáli. A nedělají kraviny, tak by to byl zajímavý obřad. Nemůžu to točit. Takže prosím, prohlašuji, že před slavnostním kopem. Počkej, ty peníze mi spadly. Takže prohlašuji tady Marcelku. Krásnou Marketku. Bufek na Marketku, krásnou sličnou děvu. A Kubíka, starého chvípčíka. Za muže a ženu před tímto slavnostním odpojem koupem na čeladné. Buď tím sláva! A policie nevěstuju konečně. Určitě.